stojíme tu. Já jsem spáře, no. Jsem spáře, no. Ten nestojíš. Tady, tady. Kam běžíš? Co? Jdej mi. Pojď, pojď, pojď. Enga. A narvi ty nohu proti, co, co nejvíc. Nejde. Nejde. Ty říkali, že se tady rozlezem. No, kterým vole, co to jsou. Pustej výles, jako. Ještě menší než vypadá, právě. Já vím, že to je na tý. To bude úplně na to, že zaříte do pustky. Pojď, pojď, pojď. Vypadni, kálo. Pojď, pojď. Spadni jako do tý pravý ruky. Spadni jako. Říkám, že tam dá, takhle dá. Ne, tam to, tam, to tam teď leze Jarda. To je tam tady ze stvě. Teď jsem jenom se dostat na houdu, ale. No to ne, houdu ne. Pojď, ještě tak ho chytejte, radši. Ježíš, to je těžký už tady, ty vole. Pojď. Inga, dělej. Jo, jo. Já jsem Bů. Tam není žádná přídrž. Pojď, pojď, pojď. Pojď. Pojď, stoupej. Pojď, pojď, dej tam tu nohu ty spáry. Pojď, pojď. Pojď. Ty vole, to jede. Otoč si tu ruku. Kam? No jako dlaní nahoru třeba. Pojď, pojď. To dobrý, teď se to rychle voleze, to poleze 5 lidí. A za chvilku bude bez mechu. No, jsi tam. Pojď, pojď. Pojď do onsajtu, jdi do toho všichni. Pojď, to je ono. Venga, venga. Jdi do toho všechno. Ne, pravou, pravou musíš, neboj se, mám spáře. Pojď. Nás měl pořádně bouly. A teď běž nohama jakoby na sokola. Přetoč to na počát a běž tím sokolem, těma nohama. Já jsem tam to normálně bojem, vole. To ne. To nebudu dělat, to bych to já mám pět protočený prsty s tou krysem. Pojeď, pojeď. Pojď, no, jdi tam, jdi. Nejdi tam, tlač do té ruky. Levo, super. Chytáte jo, ne? Jo, tamhle. Chytejte. Aspoň něco ze zhora.